jede na první kolej historická souprava Petra Tichuje, kterou se můžeme dále své ostatní stavové zkříve Sokolovská. Ta byla konečnou stanicí prvního úseku linky C s datem zprovoznění 9. května 1974. Přejeme vám příjemnou zábavu. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Sokolovská. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. This one's just...